Já když chci něco říct rychle, když chci říct strašně něco rychle, mám to v hlavě, tak začnu koktat, víš? Však to nevadí, to mi tak sympatické. Jo, Stáňo, a odkud jsi, z jakého města, kde jsi? Já jsem z Oravy. Z Moravy? Oravy. Orava. Orava, to je co? To je také, vieš, aspoň vieš, kde sa vyrábali aspoň na Slovensku televízory? Orava. Veľmi známe. No tak... Nižná. Počkej. Jak se říká ta hláška, že máš hlavu jak televizor. To je od vás, od Slovenska, to myslíš? Tam o Orava? Ta televize Orava? Presne, vytikuj si to na Google zajtra, Orava, Nižná. Já už vím, co to je. Já vím. Hele, poslouchej, ono se vždycky říkalo, ne? Že máš hlavu jak televizor. A to je přesně ta Orava. Orava, ne? Byla stará Orava, víš? Áno, a ja som tam už v tej dobe sa narodila a vtedy o mne sa všetko vie. A potom začala tá technológia takto ďalej a ďalej a tak ďalej. Super. My sme teraz jasní. Super. No a... Takže jsi strašně daleko ode mě, jsi strašně daleko. Ale ja nechápem, Pavlo, prečo si sa až v Čechách narodil? Prečo si sa tu na Orave nenarodil? Nechápem, ja som na teba čakám. Mohli jsme nás spolu něco vidět. Já rada, Pavlo. A počkej, zeptám se tě, Stáňo, líbím se ti jako chlap, přitahuju tě? Ježišmária, ani nevral to, ja už ani noci nespím. Fakt? No prisahám Bohu. A teď popravdě, Stáňo, popravdě. Hodila jsi za mě piču? No to ani to nemôžem vraviť, to vieš, to potom keď budeš vždy volať. Děkuju, wow. Ty tam máš 1000 ľudí, počúvaj, ty tam máš 1000 ľudí, to nemôžeme asi takto hovoriť, vieš. A kde třeba na mě koukáš? To třeba na mě koukáš, nebo si mě představíš? Ja si ťa stále predstavujem, myšlienka všade, 24/7 ťa mám. Ja. Prisahám Bohu. A chceš poslat nějaký video? Jo, ja neposielam videa. Ja ti pošlu. Neposielam videa. Neposielaj, to čo chceš, aby som sa zbláznila? Počúvaj, Pavlo, to nie, to také to neposielaj. Ty buď taký záhadný, chápeš? Ja si to taký záhadný, ty sa mi ukážeš, ako sedíš v tom tej plachte, dá si ešte aj za hlavu tú plachtu a tak potom len tak odhalíš sa, vieš. Tak zahraš tak. Yeah. Tak to je hezký, to je zase hezký, já si toho vážím, že to takhle, že mě máš ráda, no. Mně se taky líbíš, ale Stáňo, fakt? Áno, veď ty, Pavlo. Ale ty vypadáš... No. Vypadáš strašně mladě. A ty bydlíš sama nebo s mámou? Sama bývam. Ukaž mi nohy. No to ti nebudem ukazovať, ja ti vravím, to všetko bude po svadbe, ty sa mi tiež ukážeš po svadbe, chápeš? Ty si ma musíš zobrať za ženu. Ukaž mi nohy. Ty musíš na mňa, ja viem, že ty si aj dobre zabezpečený, chápeš, ty na mňa musíš vyhodiť aspoň tak 10 alebo 30 000, vieš. Ale ty na to máš, takže to nebude problém. Táňo, poď ukaž mi trošku nohy. Ale no určite, no čo si myslíš? Ale já nemyslím jako nohy, jako myslím normálně chodidla, jak máš velkou nohu. Ale vieš čo, ja mám také nohy ako ty. To ti nebudem ukazovať. Nie, nemám také nohy ako ty, fakt, Pavlo. Ty máš ešte krajšie nohy ako ja. Prisahám Bohu. Jo? No prisahám Bohu, ty máš ešte krajšie nohy. Ty si ako chlap mojich snov. Ukaž prdel. No tak ešte čo ti nemám ukázať? Už len takto, že ma vidíš, už je to dosť. Mně se líbíš, jako v obličeji jsi strašně hezká, ale já nevím, jak vypadáš jako postava, jak vypadáš, víš? Šlo by to třeba ses ukázat aspoň trošku z dálky, no? Mně se líbíš v obličeji, máš hezký oči,
hezký, plný rty, prostě krásná holka seš, černý vlasy. Ale ukaž se mi trošku z dálky, polož ten telefon a ukaž se trošku z dálky. Joj, bože, joj, ty koblížku jeden můj. Jo, Prestaň, Pavlo, ty papaš koblížky, já tebe pojím, já tebe tata zbije, ty papa koblížky. Akože prestaň, Pavlo, Joj. prestaň. Jo, tata papa prdel, ty papa hodně kredíky. No, však a ty neješ, ak neješ, tak to nebudeme spolu. To musíme si každý deň dať, chápeš? Jo. Joj, papa Chápeš prdel. ma? Jo, hele, tak já budu končit. A hele, Stáňo, honíme si, jo, všichni. Dobre. Ty krávo. Kalo, dotekalo. Čau, zabijáku! Čau, Kalo, ahoj. Co děláš, more? Nic, tady vysíláme takhle. Dobrý, super si člověk, bracho, fandím ti. Díky, Kalo, díky. Co, jak rodina? Jo, dobrý. Lidi, dejte mu všichni follow, to je můj kámoš. Dejte mu všichni follow, on je zabiják fest. On se hrajeme duel, Pavlo. Počkej. Co říkal? On se to nějak vypojilo, nějak vypadlo to. Úplně mu to vypadlo, nevím, co se stalo. Jaj, ty vole. Peč už nebolí za krkem, hodně. Chudák. Duel, no, dejte mu, jo, poslouchejte lidi, co vám chci říct. Milan Bourák mě dneska navrhl, že by chtěl dělat duely venku. Že bude chodit do obchodu, že bude dělat velkou vostudu a bordel, že bude dělat v obchodáku. Já jsem mu řekl, jestli by šel třeba do toho, že kdyby šel třeba do obchodu a kdyby třeba prohrál ten duel, tak jestli by byl schopný někomu něco ukrát třeba z košíku, nějaký jídlo lidem, víš, nějakému chlapovi. Pak jsem mu řekl, jestli by byl schopný, že třeba když někdo bude jíst u nějakého stolu, někde na večeři, jestli by byl schopný jim ukrást třeba to jídlo, víš? Jak jsou dělají ty reklamy na TikToku, že oni třeba jí, ne? A on k ním přijde, vezme celý ten talíř, nebo z toho vezme třeba salát, víš? A takhle. Tak jsem o tom právě přemýšlel, že by jsem to s tím Bourákem mohl rozjet odpoledne. A že normálně prostě odpoledne sedeme do aut. Vstupujeme si do nějakého velkého obchodáku, kde prostě jsou prostě tady ty obchody a tady to. Ten, kdo prohraje, tak okamžitě vyleze z toho auta a půjde do toho obchodu splnit ten úkol. Cokoliv. Bude tam plno lidí. Teď půjdeš a uděláš záchvat. Dostaneš záchvat v obchodě, začneš se klepat. Jestli ti někdo pomůže, polož telefon tam do rohu, aby jsme na to mohli koukat, aby to neviděli lidi. Ty tam běž a začni se klepat. Začni prostě dostaneš šok, jestli ti lidi pomůžou. Poslouchejte lidi. Takže to vyzkoušíme to zítra hned. Zítra kolem 2. 3. hodiny. Sledujte můj TikTok. Já to s ním zapnu. Dáme pár duelů a uvidíme, co to udělá. OK? Protože ty duely, je to super, ale je to furt doma. A prostě venku to je lepší, že jo? Když venku se dělají ty duely, je větší prdel, je větší sranda. Víte, co myslím? Takže bychom to zítra mohli rozjet venku. OK? Jo, to bude dělo. Hele, vyzkoušíme to. Zítra kolem 2. nebo 3. hodiny to zapneme a zkusíme to teda udělat venku. OK? No, kdo to je? Nic se nestalo. Čau, Pablo. Ahoj. Ahoj. Já jsem ti to vypl, protože jsem tady povídal něco lidem. No, Já jsem slyšela, no, že tam vyprávíš duely. Jo, co se děje? Co se stalo? Kdo ti to udělal? Ne, nikdo. Dělal si srandu. Já vím, odkud jsi, kdo jsi? Hele, my už jsme spolu vysílali. Myslím si, že možná to se nepamatuješ asi. Jsem kousíček od tebe. Ty vole, já možná už vím, že ty jsi dřív bydlela někde, ty jsi šla někam do Německa, jsi bydlela na nějakým bytě s nějakým, že jo? Ne. A vy jste tam chodili do práce? Nejseš to ty, to už je x let, tak rok, 2, 3 třeba. Ale je pravda, jako, že před 2 rokama jsme spolu byli na streamu. To říkám, že to jsi... Nejsem, já jsem nešla nikam do Německa, blázne.
Ne? Ale ty jsi normálně pracovala v Německu, jakože jsi normálně dělala někdy ve fabrice. Ne, určitě ne. Ne? A co teď, jako co děláš nebo co? Čekala jsem na tebe. Neplásně, a kde bydlíš teď? Hele, bydlím kousek od tebe, pár kiláků od tebe. Takže Habartov, Chodov, Cheb. Z Chebu? Trefa, bingo. Ty vole. A ty máš přítele? Máš chlapa nějakýho? Nemám. Chceš rande? Nebo Ne, chceš na kafe? už jsi mě zval předtím na kafe. A furt jo, ty máš podprsenku? Nemám. Na co? Chceš jak jsi doma? No teď přesně. Na co? To jsou tvoje? No jasně, že jo. Či by byly. Chceš duel? Ty chceš duel, já tady nikoho nemám, ale chceš duel? Jo, podám ho do tebe. Ale já tady Musím nikoho ten nemám. duel. No nevadí. OK. Jo, Ty mě zabiješ, To jsou ty fakt jsi tvoje. moc silnej. Ne, ty jsi silnější. Jo. Ježiš, děkuju za medvídka. Je, tak to je stíla. Lidi, ale tady Ne. nemáme šanci. Tady píšou lidi to obočí. A co má s obočím? Teď má v pohodě obočí? Tak asi Ví to špatný. suší. Asi ho Ne. voholím. Já ho voholím Ale- jako ty. Neblázni, tobě to suší, protože kdybys to měla krátký, tak to vypadá divně, ale ty ho máš takhle prostě široký, takhle, tobě to sedí. Zabiják, díky moc. Hele, a zahrajeme si o nějaký úkoly. Já nechci, já už jsem dneska dělala úkoly. Už jsem byla jak jsi Dylina, dělala? ty vole. A co jsi dělala třeba? Hele, musela jsem jít v oblečení do ledové sprchy. No to ne, zase. Jo, to do ledovýho, to je debil. No počkej, já jsem byla v duelu s kámoškou. Jo, takhle, a proč ledovou? Normálně teplou. A tak No, jako byl poslouchej, to co- úkol, že jo? Poslouchej, co bych ti chtěl dát já. A No, mohli to bychom mě udělat zajímá. úplně to samé. Poslouchej, máš doma mlíko? Mám doma mlíko. Nějakou misku určitě máš, ne? No, Poslouchej, nalila by si to mlíko do té misky. no. Dala by si to někam by si to položila na zem. A dělala by si sebe kočku. Ty by se tam plížila k tomu mlíku. A trošku by se napila z té misky. To je všechno. A ty si vyber jakýkoliv úkol. Jestli chceš tancovat, striptease nebo něco. Vyber si, co chceš, udělám to. Ale ty, když prohraješ, tak nám uděláš tady to. Uděláš všechno? Jo, asi jo, jdu do všeho, no. Hele, ovou si teda jako říkat nebudu, to je mi jasný, ale jdeš do všeho, jo? Jo, Lidi, chcete vidět striptease? ty vole. Já docela, jo, teď mě to zajímá. Jo, klidně udělám striptease, jak je mi to jedno. Mám tady šálu bombovou, playboyovou. No, Ale tak jako, poslouchej, když prohraješ, tak nám uděláš tu šelmu, OK? jak jako šelmu, počkej, řekl jsi jenom jako, že kočku, že se napiju z té misky. No, ale půjdeš jako ta kačka, ty se musíš se vtělit, aby to bylo hezky, zajímavý. Musíš se vtělit do ty kočky, chápeš? Takže musíš jít jako kočka. Chápeš? No, Já neumím kočku, ty vole blázne. to je jedno, prostě půjdeš trošku jako kočička. No a pak až budeš pít, tak s tím jazykem, prostě víš, jak pijou kočky, ne? Jenom jazykem. No Lížou. jasně, no. No, tak párkrát to uděláš a úkol splněn. Ty krása. No ok, tak jako to je docela na klid. Jo, ten na klid, úplně v klidu. Ty. Lidi, proč tady píšete nějaký Robert Daňo? Poslouchejte, přestaňte mi tady psát Robert Daňo, mě nezajímá. Dejte mi pokoj tady s nějakým Daněm, běžte si Daňovci tam k Daňovi. No, furt Daňo. Vylízali byste Daňovi prdel. Ježiš, Děkuju moc. děkuju vám za růžičky, děkuju. No, magoři úplně, cigáni úplně trubky. Robert Daňo, no tak běžte mu vylízat prdel, cigáni more, trubky. Trubky, vymaštěnci. Vy tady more se bavit s holkou, vy tady šaškujete pičoviny. Než abyste si všímali tady hezký holky, bavili jste se srandy, tak tady řešíte chlapy. Degeši. To je hrozný, ty. Dělají tam frajeři na kluci? Ne, tu tady píšou nějakýho Daňa. Děkuju. Chápeš? A jenom cigány tady vidíš. Robert Daňo, pravý cigánský jméno. Dejte mi s ním pokoj, mě nezajímá nějaký Daňo. No. Ty vole. Jo. Víš co, Ale já tak- radši budu tady s tebou, budeme se bavit, srandy, tady to bomba. Ty dneska jsi docela klidnej, ale.
Hele, já když vidím klidnou holku, normální, prostě frajerku, já to řeknu na rovinu. Bavíš se normálně, tohle z toho, já nemám důvod se tady s tebou hádat, urážet tě, A proč? minule jsi se se mnou hádal, ale. Ale to si vypadalo asi jinak. Proč tě mám odpojit? Splně požadavky a doporučení na následných 10 minut jsme omezili jeho dohledností. Jo. Nevím, live omezenou určitá. Omezili mi moji viditelnost, nevím proč. Já jsem to taky viděla, no. Nevím, co jsem udělal. Hele, a kdyby jsem pak jako něco fakt vsadil, fakt velkýho, ty by si udělala pak striptease? Ne, určitě jako, ne, neblázní. ale oblečená, to je jasný. Nahota a obnažování. Ty vole, to je kvůli tobě. Šli ti vidět bradavky, ty máš moc velký kluzy, chápeš? Kvůli mě, ty vole. Šlo to vidět, chápeš? Ty vole, tak já se jdu oblíct asi, nebo já nevím. Nevím, Tesi, ty, co ty děláš. Umím rusky, umím. No ale to tady Jako- někdo nahlašuje, ty vole. Nahlašují ti kozy. To je hrozný. Nenahlašujte jí, vy zmrtí. Závis, no mé závis tady. No, poslouchejte si. Teď ti dáme ten úkol. Když prohraju, udělám ti ten striptease tady. Všem. Když prohraješ ty, tak nám uděláš tu kočičku. Okay? Ale tvoje lidi nechtějí vidět ten striptease, očividně. Ale chtěj, tady je spousta ženských, oni přijdou k tobě a pošlou tobě. Já to vím. Takže ještě jedno kolo? Teď no, tady to bylo jen tak. OK, tak jdeme do toho. Nechceme Jdeš do vidět toho, tak? striptease. Jo, počkej, Dobře, mě tady abych ti píšou vezměl- ramena. Hele, tak já si vemu si něco jiného na sebe, ale to. Jdeme do toho teda. Jo, dobře. Tak jo, počkejte, ještě to nebudu dávat lidi. Ještě nebudu dávat ten, počkáme, až přijde. Lidi, chceme vidět kočičku, ne? To je jasný. Chceme vidět kočičku, jak papá mlíčko. vidět striptease. Chceme vidět kočičku, jak pije mlíčko. To Vem nebude si moc sexy, taky- jako nemysli si. Ale to nemusíš si brát jako pod prsenku, si nemusíš brát, stačí jenom nějaký tričko. Já jsem si vzala mikinu. Dobře. Tak jo, lidi, kočičku. Já si jenom stlumím, jo, Tesi, nebo? Jasně. Jo, Tesinkou. Ale hodná holka, ne? V klidu normálně hodná holka. Jo, hodná holka, víš, na nic si nehraje, je taková normální, no. Ale tady ty některý ty píče tady, co tady jsou, to je hrozný. To aspoň ona je normální, víš co? Chudá. Víš, co myslím? Je normální to holka. A když to říkám já, tak to říkám já, to už prostě je, tak. Ty zmrde, proč ty nehraješ, zmrde? Mikinu dolů. Lidi, dáme ji do sprchy, ale do teplý. V tom tričku, dáme ji do sprchy. V tom tričku, jo. Jo, dáme ji do sprchy. Breč, jo, chcete kluci do sprchy dát? Dáme a pak vsadím vousy, ale. Ty vole, oni vyhrávají, more, víš, šašty, já jsem to říkal. Vidíte to? Já jsem to říkal, že vyhrávají. Vidíte, už vyhrávají šašci, vidíte, to musíme vyhrát lidi. Pak ji namotáme. Pak ji namotáme lidi. Ona tě poslouchá, aha, jo, chudá. A mě poslouchá, jo, ty vole, to je hrozný, vychcaný. To je vychcaná, hej, ty mě posloucháš, jo? Jo. Ty, já myslím, že jsi mě taky stlumila. Ne, já tě nebudu stlumovat, já to nedělám. Tak to je síla. OK. Prý vychcaná. Ty vole. No a do čeho bychom třeba potom šli? Třeba šla bys jako ještě dál? Jako počkej, ty chceš jako ještě potom dál, jako jo. Víš, co bychom chtěli po tobě? Potom? To mě zajímá. Já ti furt nechám ten striptease, já ti ho klidně potom třeba nechám, když vyhraju, jo? Ale ty nám zatverkuješ tady. No vůbec, hej, kdo to tam napsal, ty vole. Já Někdo- nebudu, ne, tverkovat ne. Já neumím Kdo tverkovat, to nechcete vidět. A do sprchy teplý? Jako znova, to ti tam píšou lidi, co dneska byli u mě, ne, ty vole. Po třetí dneska. Nevím vůbec proč. Ale já ti nechám ten striptease, kdybychom vyhráli, třeba prohráli, tak ti ho nechám. Nebo si vyber něco jiného. jak Ne, chceš. my chceme striptease, že jo, Moni? Dobře, dobře lidi, kluci, musíme vyhrát, jo? Musíme vyhrát.
A pak sadíme tamto. Do sprchy, jo, kluci. Holky tě vidět, striptease, kluci chtějí vidět tebe. Kočko na posteli, přesně. Sprcha doníme. Holky, dejte ty vole. Lajkujeme, jo? Hodně. Ty vole, jste hustý, ale jako dobrý. Jo, hustý to je. Kolik máš lidí? Hele, teď tady mám 354 lidí. Paráda. Já to mám za prý chviličku, takže určitě tady nebudu mít to, co tam máš ty. Jo, a to je jedno, v pohodě. Dejte jí všichni follow lidi. Děkuju, děkuju. To neudělá, kluci. To Buďte normální zase, nedejchejte, puste si porno a buďte dobrý. Jo, buďte fakt normální uchyláci, more, buďte zase normální kluci. Oni už jsou zase uchylní, víš. A to jsou všichni tady na TikToku, jako co si budem. No, a kromě mě, víš, to zase normální, jo. Ty tam máš prý 10 000 lidí, jo, kde jsi to vzal? Teď tam měl 6 000 lidí, já jsem na tebe koukala doteď. Je tady 10, jo. Ty kráso, masakr. Přitahuješ strašně lidí. Já nebudu ale dělat striptease, to jsi se spletl, ty friči, nebo co seš. Ježíš, děkuju. Teď na tebe kouká 10,5. Výborně, jsem šťastná. 10,5 tisíce lidí na ní koukají, no, koukají na nás, no. Čau tady, ahoj, pošlete mi dárky. To je za prdel, to je sranda. Ale musíme vyhrát, ty pičoni vyhrávají, to si děláš prdel. Lidi, nenechte to, kurva, nedějte ostudu, kluci, ty vole. Nedějte blbosti, kluci, jedeme bomby, ty vole. To je nic, ty vole, to ve finále nalajkujeme tady to, ty vole, to nalajkujeme. Úkol jde za tebou, kluci, nedějte pičoviny. Lajkujeme, Lesapan, ahoj brácho, ahoj. Bacha, je to o kousíček. Máme boxerku. Ty krása, mají boxerku, my nemáme boxerku. Hezky, kluci. Máme. A mají taky boxerku. Ty pičo, oni mají mlhu. Ty krávo, kluci. Romane. Ty pičo. Jedem, je to o kousek, to ještě přestřelíme. Ty pičo. Oni mají taky mlhu, ty pičo. Ty pičo. Ne, ty. Ježíš, děkuju. Pablo, děkuju. Jako sama jsem tohle nečekala, děkuju. Víš co, Tesi, že víš, to je špatný, že oni by mi dali ban asi za to. Tady píšou, že dostanu ban. Jako za striptease? Oni to berou jako žena nahota, pičoviny. No jasně, hele, tak to uděláme nějak jinak. Tak co jinýho teda? Když nebudeš se teda slíkat, OK, respektuju, abys nedostal ban, dobrý. Tak nám zatancuješ, na nějakou písničku nám zatancuješ. Na jakou? Hele, máš prej zatancovat jakože striptease. Nebudeš se teda slíkat, ale jakože tanec jakože striptease. Není vychcanej, nepište mi tady, že je vychcanej, prostě nebude se slíkat, aby dostal ban, jako. Ty vole, na jakou písničku? Na nějakou takovou jakože písničku do stripteasu. Jo, s tím nemám problém, já jenom doufám, že nedostanu ban, protože jak se mi to vypne, dostanu ban, tak jsem v prdeli, totálka. Ne, neslíkej se, normálně prostě v tričku jenom zatancuj nějak dobře, jako normálně. Dobře, já jdu do toho, už mě teď blokli teď mě zablokovali, jsem prostě v prdeli, Tesi. Dodělali mě.